kolosální úspěch. Tak se dá nazvat triumf staršího dorostu rytířů na mládežnickém turnaji World Hockey Invite v americkém Chicagu. Mladí kladeňáci obstáli v tvrdé konkurenci a nechali za sebou téměř stovku zámořských mužstev. Zvadný, no, když se to povede něco takového vyhrát skoro v Americe, jo. Kluci hráli výborně, byli jsme na vítězný vlně, fakt celý mančaft šlapa, bylo to výborný po všech stránkách ten zájezd. Jedním z nejlepších kladeňáků byl Dan Vladař. Svoje zásluhy ovšem skromně zamlčel a připomněl, že rytíři přijeli hlavně reprezentovat svůj klub. Tak šlo hlavně o to, aby jsme ukázali, co v nás je, že nejsme jen tak klasický evropský klub, že jsme prostě Kladno a chtěli jsme tam dělat co nejlepší výsledek. Po nečekaném triumfu vypukla nefalšovaná radost a mladí kladeňáci samozřejmě měli co oslavovat. Tak my jsme si to určitě užili, na ledě to bylo výborný, pak v kabině jsme oslavovali ještě na letišti, ale pak když jsme přijeli domů, tak už se soustředíme na ligu a musíme udělat playoff. Speciální roli v týmu sehrál útočník Štěpán Bláha, který ukázal americkým soupeřům, zač je toho loket. Jo, mně se hrozně líbí mané hřiště, tady se to moc nevyužije, rychlejší nahrávky, okamžitě se to sráží všechno, takže určitě se mi to hrozně líbilo. Starší dorostenci se podělí o lesk vítězného poháru také s diváky zápasu rytíři Kladno Bílí tygři Liberec, který se odehraje ve středu 13. listopadu. Kladenští fandové budou moci šampionům zatleskat před úvodním buly.